Mega novinky z elektronického sportu vám přináší energetický nápoj Tiger. Tak, už buďte jako rybky, protože startují další novinky elektronického sportu. Zdraví vás Bára a Michal Rybka. Novinky elektronického sportu jsou už plnoleté. I v Americe. Vítejte u 21. dílu. Dnes vás pozveme na druhý ročník Road to Legend. Oscar odchází z Hellraisers. A v tématu si shrneme ROG Masters. Česká novinka bude tentokrát tak trošku opět Hearthstoneová, protože bude o Road to Legend. Systém je jasný, za 24 hodin se dostat na nejvyšší rank. A shodou okolností to pořádá Alza. Michale, nevíš o tom něco? Alzák něco říkal. Začátek prázdnin bude ve znamení honby za legendou ve hře Hearthstone. Od 2. července se totiž rozjíždí již druhý ročník turnaje s názvem Road to Legend. No a v čem spočívá princip této akce? Zúčastnění hráči musí během 24 hodin dosáhnout pokud možno přímo legendy nebo co nejvyššího možného ranku. V soupisce najdeme 12 známých jmen z naší Hearthstone scény, jako například Pokrovač, Faily, Denny nebo Check Cloud. Tři nejlepší si pak úderem půlnoci rozdělí prize money v hodnotě 30 000 korun. Všechny hráče budete moci sledovat přímo v akci na jejich streamech. Minulý týden měl premiéru historicky první Ladies turnaj ve hře World of Tanks u nás, a to pod záštitou herního portálu Grunex. Do tohoto 3 vs 3 eventu se nakonec přihlásilo 9 dívčích týmů, které se poprali o celkovou výhru 14 250 goldů. Spíš než o odměnu se hrálo o čest a především o post nejlepšího dívčího tankového týmu na naší scéně. Skvěle si vedly především Ocelové květinky a Esuba Intel Ladies. Tyto týmy se nakonec potkaly až v samotném finále na mapě Ruinberg. Všichni diváci očekávali vyrovnaný souboj, ale nakonec se k prvenství poměrně snadno prostřílili slečny z týmu Esuby. Gratulujeme. V jednom z našich minulých dílů jsme vás informovali o tom, že hra Overwatch u nás získává stále větší podporu. Dopomáhají tomu také pravidelné týdenní turnaje na ESL s názvem Go for Overwatch. A právě před pár dny byla dohrána červnová část a my se můžeme těšit na měsíční finále, kde se utká 8 nejlepších týmů a zabojují o prize pool v hodnotě 130 eur. Všem držíme palce. Možná si ještě pamatujete na novinku, kdy Faceit a Twitch udělali miminko. No a miminko teď dělo první narozeniny a my se podíváme na to, co k těm narozeninám dostalo. Michale, co ty by si dal takovému miminku k prvním narozeninám? No, tak asi nějaký pěkný iPhone, ne? První sezona eSports Championship Series velkého projektu Faceitu a streamovací platformy Twitch je u konce. Minulý víkend byla totiž odehrána poslední finálová fáze turnaje o prize pool v hodnotě 765 000 dolarů. 2 měsíce mezi sebou bojovali nejlepší týmy v Evropě a Americe. Vítěz může být ale jen jeden. Tím se stala sestava G2 eSports, jež v posledních měsících předvádí stále lepší a lepší výkony. Důkazem je i její umístění v nejaktuálnějším hodnocení týmu na serveru hltv.org. Šoxová sestava figuruje na druhém místě hned za Luminosity, které ve zmíněném finále porazili. Oscarovým dnům u Hellraisers je konec. Český snajper po ročním angažmá v ukrajinské organizaci končí v aktivní sestavě. Čerstvě 25-letý hráč má podle všeho již půl roku podepsaný kontrakt jinde. Spoluhráči údajně již věděli, že Oscar s nimi dlouho nezůstane a proto nebyla v týmu ta nejlepší nálada. Otázkou ale zůstává, kam vlastně jeden z nejlepších online hráčů půjde. Nejčastěji se skloňují jména Mouse eSports či Face Clan. Před pár týdny jsme vás informovali o průšvihu hráčů Luminosity Gaming a jejich sporně podepsaných kontraktech s SA Gaming, které chtěli hráči zpětně odvolat. A ze začátku to pro Folénovu skvadru vypadalo i nadějně, dokud se do věci nevložilo Valve. To nastolilo svá striktní pravidla a jednoduchý závěr. Pokud hráči nebudou působit pod banerem SK Gaming, nebude jim nikdy víc dovoleno účastnit se turnajů pořádaných touto společností. A to nakonec znamenalo jediné. Brazilská pětka hraje od 1. července pod SK. Několik týdnů jste mohli sledovat průběh ROG Masters, no a teď už konečně Finals. Konečně to někdo vyhrál. Kdo?
Víš nebo nevíš? Nevím. No tak se koukej, tam se to dozvíme. Pokud jste fanoušci domácího pro gamingu, nemohli jste minout, že se minulý týden ve Světavách odehráli ROG Finals 10. Hitpoint se opět vytáhl a naservíroval nám tu nejlepší show na naší scéně. A když zapomeneme na tradiční charakteristické zpoždění, které dokonce letos skoro nepřekročilo 3 hodiny, byla to opravdu skvělá akcička. To by ale nebylo ROG Masters, aby se neobjevila naše milovaná VKVčka. Hráči Gunrunners porušili pravidlo o přestupech a tak jim byla odepřena účast nejen na tomto turnaji, ale i na dalších akcích Hitpointu na celý další rok. Vedení Gunrunners se CSGO týmem v zápětí rozvázalo partnerství a tak se na turnaj mohli podívat i Erines. V CSku bylo od začátku víceméně jasné, jak bude finálový souboj nakonec vypadat. Očekávané klání Esuby s Extatusem vyprodukovalo opravdu zajímavé 3 mapy. Nejprve Esuba zvrátila porážku a za stavu 13-2 otočila výsledek na Dustu ve svůj prospěch. Potom ale převzala otěže mírně favorizovaná sestava Extatus a zaslouženou výhru si už vzít nenechala. Esuba byla očekávaným finalistou i v League of Legends části. V duelu o zlato došlo na vyostřený souboj s Fraternitas, kteří si, jak víte, tak trochu vypůjčili bývalého midlanera týmu. Abychom ale použili vlastní slova kapitána Esuby, Fraternitas je úplně přejeli. A tak se tým Esuba musel i zde spokojit s pouhým 2. místem. Shrnuto a podtrženo, skvělá akce, ucházející doprovodný program, napínavé zápasy a hlavně neskutečný kotel v hlavním sále. ROG Finals se opět předvedli ve své plné kráse a my napjatě vyhlížíme zimní sezónu. A to je pro dnešek všechno. Příště se těšte na další novinky elektronického sportu. A sledujte AZTech. Mega novinky z elektronického sportu vám přinesl energetický nápoj Tiger.